Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes vám chci představit svoji naprosto ultimátní minimalistickou sadu, která je určena k vaření, ale k vaření samozřejmě na malé výlety, a když se tam přidá jen větší množství lihu a nebo prostě jakoby paliva, tak je potom určena i na několika denní výlety do přírody. Takže je to sada, která je naprosto univerzální a je naprosto minimalistická a díky toho mi to i umožňuje mít právě velice lehké vybavení a myslím si, že na takovéto dnešní třeba, tak mi stačí ten můj maličký vak, do kterého jsem se dokázal krásně zbalit a myslím si, že je to naprosto skvělé, protože tam mám vodu, mám tam prostě všechno to, co potřebuju na takové ty své krátké výlety, u kterých si dokáží užívat, mimo to, že si třeba uvařím čaj, dám si svačinku a nějakých třeba 6 hodin dokážu být takhle třeba venku, anebo jich samozřejmě déle. Takže procházka přírodou je samozřejmě nejkrásnější, co může být. A je to samozřejmě i uklidňující a dává nám to a nabíjí nás to na další třeba pracovní dny. Takže teď malá ukázka toho, co se nachází v mé minimalistické sadě na vaření. Při předvádění takových různých sad jsem si všiml, že ne vždycky všichni ukazují jako kdyby skutečnost, která je zapotřebí mít uvnitř anebo mít vůbec sebou. Spoustu věcí mají někde mimo a které samozřejmě taky potřebují k tomu vaření. Já skutečně si vystačím jen s tím, co tady je, takže tam je skutečně všechno. Jo? Uvařím s tím, dá se říct, litr a půl čaje, nebo třeba třikrát kávu třeba, jo? Třeba prostě litr a půl vody jsem s tím schopen uvařit a to je ta podstatná věc. Litr a půl vody s touto malou sadou, kde je už uvnitř i palivo. Takže tady je komplet ešus i s obalem. Naplněný vším, co potřebuji. Hned nahoře je vařečka, která váží, mám tady samozřejmě napsané i váhy všech těch věcí, které vám budu postupně ukazovat. Takže vařečka váží pouhý 11 gramů, naprosto dostačující a dá se s ní samozřejmě i dobře jíst. A vevnitř mám pytlík se vším vybavením. Je tady čaj, který jsem nezapočítal do celkové váhy, jsou tam 3 pytlíky čaje. Je tady lahvička s lihem, která má objem 1,2 deci, jak jsem už řekl, a váží 10 gramů prázdná a 53 gramů, když je plná. Tady mám kávu, tu jsem taky nezapočítal do celkové váhy. Tady je cukr, ten jsem tam teda započítal. A tady je minimalistický vařič. Jo, ten cukr, jsem neřekl tu váhu. Cukr váží 28 gramů. Vařič, můj nejmenší minimalistický vařič, na kterém krásně dokážu uvařit přes půl litru vody a váží opravdu jen pouhých 5 gramů. Myslím si, že neseženete žádný lehčí vařič, než je tady tohleto. Skutečně jen 5 gramů. Pak tady mám lžíci skládací, titanovou, která váží 18 gramů. Podložku, kterou jsem ještě odlehčil, mám původně z takové té visky, ale tahle ta je z Niveik, do které jsem promáčkl takovou prohlubeň, kde mi právě můžu nalít i trošičku lihu pro zrychlení vaření. A je to takhle krásně sformované. Pak tady je malý minimalistický zapalovač, který váží, neřekl jsem tu lžíci, ta váží 18 gramů. Zapalovač váží 12 gramů. A mám tady zavětří, které váží 45 gramů.
Dohromady všechno, co jste viděli, tak to váží 308 gramů. Takže myslím si, že tohle je naprosto ideální minimalistická sada a nikdo vám neukáže lehčí sadu s tím, že už by s ní přímo mohl vařit. Protože mají čaj někde jinde, mají třeba kávu někde jinde a tyhle ty věci, palivo mají někde jinde, mají tam třeba jenom lžičku, ešu, mají jen tu základní sadu. Ale já s tady tímto už můžu přímo si vařit některé věci. Takže tohle je veliká výhoda, jestli mi to všechno vejde dovnitř. Ešus váží 90 gramů, což je taky super váha. Nejprve si zaleju kávu, pak doleju vodu a dovařím zbytek vody na čaj. Takže budu mít čaj v ešusu a kávu v kupilce. A další věc, kterou vám chci ještě dnes představit, tak je vodní vak od značky Hydrapak. Dlouho jsem se rozhodoval, protože už jsem prošel tím, že jsem měl nějaké vodní váky na vodu, které se spíš jako pitný režim jsem to používal, že jsem přes tu hadičku, ale mi osobně se to nelíbí, nepoužíval jsem to potom, měl jsem dva různé, vlastně v podstatě tři různé váky, ale ani jeden se mi neosvědčil. Jeden dobrý, ten byl od značky Osprey, který byl výborný, protože se neprověšoval. Skutečně byl jakoby dobrý, ale nakonec jsem tady tuhle tu cestu úplně zavrhnul, používám takové ty svoje klasické čutory od značky Nalginky nebo takové ty kovové lahve. Ale prostě teď po dlouhé době jsem se nějak rozhodl si pořídit tady tenhle ten vak, ale není to z důvodu, jak někdo říká, je to perfektní, že si ho můžete zbalit, pokud je vak prázdný, což mi připadá úplný jako kdyby nesmysl. Já přece potřebuji většinou mít tu vodu jakoby co nejvíce plnou, protože potřebuji tu vodu. Voda je přece důležitá. A využívat toho, že pak ji můžu mít zbalenou někde v batohu, tu láhev, což je úplný jakoby nesmysl. Takže když vám tady tohleto někdo říká perfektní, že si to můžete zbalit do malé ruličky, jo, je to tak výhoda možná doma pro uskladnění, ale i tak je lepší to mít uskladněné, otevřené a nějak roztažené samozřejmě. Jo? Takže to je absolutní nesmysl. Takže já to mám proč? Protože lépe mi to vyplní prostor batohu. Takže když vám právě čutora třeba dělá nějakou bouli v batohu, tak tady tohle to už tak není. Dokonce právě v tom pytli, který teď nosím, tak se to krásně podle těla potom sformovalo. Takže tohle to je dost dobrá věc právě do toho pytle nebo dovnitř do batohu. A skvělé je, že tady tenhle zrovna ten Hydrapak se dá parádně zavěsit za tady tyhle ty poutka i na batoh. Ještě jsem tohle to ještě neskoušel, ale docela tomu věřím, protože skutečně mi to připadá takové docela pevné. Navíc, když mám teď tu kajku, tak mi to krásně, už jsem to vyzkoušel, dokonce ty 2 litry, když jsou naplně, tak mi vlezou do té boční kapsy, což je úplně perfektní. Takže vyzkouším, uvidím, pak vám po nějaké době ještě řeknu nějaké zkušenosti. Zatím je perfektní, že to neteče a vypadá to dost bytelně. Je to fakticky takové bytelné. Objem, nevím, jestli jsem to řekl, má 2 litry. Zatím spokojenost. To, co to má, mi to plní.
krátké době mám uvařenou kávu a čaj. A tady je zbytek lihu, který mi ještě zbyl. Takže dá se říct, že polovina lihu mi ještě zbyla. Na prosté pohodě bych si klidně toto stejné mohl uvařit ještě znova. Pokuste se srovnat váhu různých takových sad, které představují různí třeba jiní lidé, a uvidíte, že pod tuhle tu váhu se snad nikdo nedostal. Pokud ano, byl bych rád, kdybyste mi řekli, kdo se dostal pod tady tuhle tu váhu. Ve vzduchu je cítit přicházející déšť a na protějším svahu už ho dokonce vidím, jak tam je. Takže to dnes docela rychle zbalím a teď už to začíná na mě i pokapávat, takže rychle zbalím a budu pokračovat dál směrem domů. Ale čaj mám ještě hodně teplý. Možná, že si užiju dnešní déšť venku. Nevím, jestli to vidíte stejně jako já, ale tam je nádherně vidět přicházející déšť. Takže opravdu mě to dnes zastihne a bude to strašně příjemné. Mějte se moc pěkně a ahoj. Musím uchránit především foťák.